21. října se na pražském Vítkově konal slavnostní nástup vojáků, kteří se vrátili zpět do Česka ze zahraničních operací. Působili v Litvě, Lotyšsku, Iráku a na Sinajském poloostrově. Ocenění jim společně s náčelníkem generálního štábu přidal náměstek ministryně obrany Daniel Blažkovec. Každý člověk jednou za čas je rád oceněn a dvojnásob to platí právě u těch vojáků, protože díky těmhletěm lidem my můžeme mít ten náš klidný spánek a tohle to si dneska v dnešní době uvědomuje strašně malá hrstka lidí. A já jsem ten, který si tohleto uvědomuje a moc si toho váží. Jsem jim za to vděčný, jsem na ně pyšný. Své mise v zahraničí převzetím ocenění zakončilo celkem 218 českých vojáků, z toho 14 žen. Mezi nimi i kapitánka Tereza Kabourková. Toto je medaile udělaná velitelstvím pro operace za nadstandardní plnění úkolů. Tyto medaile si velmi cením, protože ohodnotila moji práci v Litvě, která ne vždycky byla jednoduchá, ale dává mi ten pocit, že jsem to zvládla. Mám z toho opravdu radost. Zahraniční mise přináší vojákům potěšení, ale také odloučení od rodiny. Své o tom ví i oceněný podplukovník Michal Javůrek. Na Sinajském poloostrově působil jako velitel 21. letecké jednotky KASA téměř půl roku. Těch 5 měsíců na můj vkus uteklo velice rychle. A navíc díky technologiím tak máte víceméně velice dobré spojení s domovem, ať už vizuální nebo telefonické. A musím říct, že pokud ta parta lidí je dobrá, práce vám jde od ruky, nemáte příliš technických problémů, tak vám ten čas opravdu i na té zahraniční misi uletí jako voda.